dílem je za prvé setkání, čili to je vidět, že se nám podařilo, že jsme se setkali. Setkali jsme se, protože ještě žijeme. Pak je tady jedna zásadní věc, a sice, kdybyste se měli každej, pokud si to přímo neuvědomujete, kolik vám je let, podívat do občanky, ten věk teda si zjistit, protože druhý cíl je, aby se vám nic nestalo. Protože jsem ten, který tíž chápali, tak jsem používal takové přirovnání jako na sex. To chápal pak skoro každý. Takže to přirovnání je v tomto smyslu, že budete šetřit pohybem a v sexu to je tak, že si lehnete na záda. Existuje taky samozřejmě stařická poloha na boku, kde pravděpodobně vrcholem jako je stařecká poloha na boku ze zadu, abyste se na ní nemuseli dívat. Já jsem přes tuto oblast vás dokázal i ochránit před novináři, protože když se do mě pustili, co jsme to hráli, tak jsem odpověděl otázkou a vy taky se uložíte po každý první ligu. A stejně doma i venku. Takže bylo po ní. Takže v tom vašem konání vám pomáhej Bůh, ať se tady ve zdraví zase sejde. Děkujeme.